Ahoj, děti! Dnes se v Matýskově matematice nacházíme na stránce, která je nadepsaná tři plný trojúhelník a začínáme prvním cvičením, které otevírám. A vy už víte, že vždycky si nejdříve přečtete, co? Zadání. Tak chvíličku počkám, abyste to zvládli. Tak jak pak jste to přečetli? Povídej, vyprávěj, říkej. Všechno je správně. A utvoř otázky a odpovědi. O čem budeme povídat? No, o tomhle obrázku, kde má Matýsek obchod. Tak se podíváme, s čím ten obchod máme. Takže můžete povídat o tom, co tady leží na pultě. No a když to všechno vyjmenujete, tak také říkejte, kolik které zboží stojí. Tak to máme hodně příležitostí k povídání. Tak to bychom měli, tu první část. No a když si to tady trošku progumuju, tak se můžeme podívat na tu druhou část, tvořit otázky a odpovědi. Tak já bych se vás třeba zeptal, kolik stojí jablíčko. A vy odpovídáte? Je to jablíčko, stojí jednu korunu. A nebo se také můžeme ptát obráceně, které zboží stojí jednu korunu. Tak co stojí tady jednu korunu? To je švestka a také to jablíčko. No zkuste si takhle vymýšlet ty otázky a vzájemně se ptejte a odpovídejte, to zvládnete.